Vítko Převa prohrál ve finále na Retro Open v Ústí Orlicí, když podlehl Davidu Poliakovi posetek 2x4-6. Jaké jsou pocity po tom prohrané finále? Tak pocity nejsou nikdy dobré. Bohužel jsem prohrál. Myslím si, že výkon nebyl úplně optimální, jak z mojí, tak z Davidovy strany. Bylo to hrozně nervózní a samozřejmě teď jsem zklamaný, ale finále beru. Ten začátek toho zápasu, oba dva jste se breakli, tak bylo to i tou nervozitou trochu? No, stoprocentně, to bylo šílený, když to řeknu takhle. Vlastně jsme to nepřehodili dvakrát, třikrát přes síť a bylo to obou strany, no, on to potom zvládnul líp. Vy jste na tom podání v prvním setu měl větší problémy než soupeř, měl tam několik šancí na break, tak v tom prvním setu, co se nedařilo na tom podání? Tak jak říkám, tam byla ta nervozita, ale jako to, že bych já neměl šance na jeho returnu, se říct nedá, protože vždycky jsem měl 30-15 nebo po 30 a nebo i ty první balony v tom gamu prostě nahraný míče jsem zkazil a hrozně jsem chyboval a potom jsem se nepropracoval ani k žádnému breakballu a to byla škoda. Co rozhodovalo v závěru toho prvního setu? Co rozhodovalo, nevím, trošku štěstíčko. Breakball se mu podařilo zahrát dobře, já říkám hrozně moc chyb a pak už to doservíroval dobře. Co jsi si říkal před začátkem toho druhého setu? Že to prostě dneska urvu na 3, no, bohužel. Soupeř vás breakl nejprve na 2-1, potom na 4-1 a vy jste to dokázal breaknout zpátky, jak věřil jste třeba potom, že by se to mohlo obrátit? Jo, 100% jsem tomu věřil, diváci taky šlo vidět, že chtějí třetí set, že se chtějí podívat ještě na více a více tenisu, takže ti mě hnali a to mě tak nějak i hnalo k tomu to otočit a nadechoval jsem se, už jsem se uvolnil daleko víc než v průběhu toho zápasu, ale bohužel už to nestačilo. Co chybělo v tom závěru, abyste dokázal ještě to zvrátit? Co chybělo, nevím, trošku mého umu, trošku štěstíčka, nebýt tak nervózní, to všechno se vším. Na podání jsi tam nejprve odvracel matchboly, potom to David dotáhl na svém podání, tak tam byla schoda, tam se to ještě něco dalo uhrát? 100% se tam dalo uhrát, ten matchball na svém servisu jsem odvrátil výborně, šel jsem do toho, zatlačil jsem ho a potom na returnu jsem měl 30-0 a zkazil jsem dva returny, pak najednou jsem ještě otočil z dvou matchballů, ale vždycky na zhodu jsem prostě zkazil return, což se stát nesmí, takže asi jsem si to nezasloužil dneska. Davidovi se v první se to více dařilo na podání, vám zase v druhém, tak i to podání mohlo být třeba dneska trochu klíčové. Tak asi jo, ale říkám, jako je to spíš o tom, jak jsme returnovali, jako tady na té Antuce, tady se moc esa nedávají, takže ještě tady na těch pomalých kurtech, takže samozřejmě jako mušel servis, ale já jsem to returnoval v klidu, pak to stačilo jenom dohrát se z výměny. Minulý rok se tady prohrál semifinále, letos ve finále, tak jak je spokojenost přes tu porážku? Jo, tak určitě. Hodně jsem hrál semi letos fino, doufám, že se to tady ještě bude příští rok konat, protože dva roky zpátky jsem hrál čtvrt, takže to je vždycky kolo od kola, ale teďko mi to super do finále, říkám, mrzí to. Prošel jste tady do finále, tak jak byste zhodnotil ty zápasy předtím krátce, nebo tu cestu do toho finále? Tak jo, každá ta cesta je specifická, měl jsem tam v prvním kole jsem se vůbec necítil dobře, ale prostě jsem to nějak přebojoval všechno, točil jsem tam nějaký zápas 0-1 na sety, včera hrozně vyrovnaný zápas a už jsem si tady začínal věřit, už jsem hrál dobře, ale bohužel. Předtím jsem prohrál 5 ze 6 zápasů s Davidem, teďka to byl další prohra, tak bylo to třeba podobné ty zápasy jako předtím, nebo v čem to bylo odlišné, no, tento vždycky, zápas? Tak vždycky ty zápasy se rozhodujou, naše rozhodujou většinou v závěrech toho setu, vždycky to je nějak 4-6, 5-7, 6-7, něco takového a nebylo to o moc jiné. No. Na jakých dalších turnajích se představíte? No, teďko pojedu do Brna.